Tak zjistit, co je, co není pravda, můžeš to předat policajtům a oni už se o to postarají. No, nebo mu nabízní výměnný obchod. No to v žádném případě. Ale to s těma policajtama, to by se mohlo podařit. No a komu jinému než tobě, co? No a já zajdu za Vojtou, třeba už se uklidnil. Díky.